Centrální dispečink odtahu, v jaké je to fázi a kdy to spustíte? V současné době jsme obdrželi nabídky, nebo víceméně tuto chvíli musím říct, že jsme obdrželi jednu nabídku. V rámci tohoto výběrového řízení tady posuzujeme, zároveň ale jsou tam námitky ze strany uchazečů, tady teda nepodali nabídku, ze strany pojišťovek, Global Assistant, Europa Assistant, tady jsme vyřizovali a očekáváme, že, nebo očekáváme, čekáme, zdali tento subjekty podají vlastně návrh na ÚOHS, proti tomu výběrovému řízení, který je snahu vlastně zrušit to výběrové řízení z důvodu toho, že ty podmínky nebyly plně transparentní. To samozřejmě ovlivňuje celý ten výběr, zároveň teda se zabýváme tou nabídkou, která byla podána, zdali splňuje ty zadávací podmínky a budeme se rozhodovat o tom, zdali prostě vybereme tohoto uchazeče a spustíme centrální dispečink. V tuto chvíli těžko predikovat, jak to bude časově, protože to opravdu je závislé na tom, zdali Úřad pro hospodářské soutěže bude řešit tuto zakázku, či nebude, to znamená, zdali bude podán návrh od těch neúspěšných uchazečů, od těch uchazečů, kteří podali ty námitky právě k řešení této zakázky na Úřad pro hospodářskou soutěž.